Mbappé, tam Shanahan a Flery. Že během 4-5 minut se to uklidní a ta hra bude mít pevnější spád. Přesně tak, zatím je hra hodně. Fot a před Haškem tečuje Theoren Flery. Stále leží na Haškovi, který nemůže chytat. Hra pokračuje a Niedermayer naštěstí mu hokejku vložil do rány. Eliáš a Hašek teď nadává Flerymu, protože ten mu tam jednoznačně bránil ve hře. Flery neměl vůbec snahu zvednout se z českého brankáře. Tady se na to podívejte. Pravda je, že Hašek byl daleko venku z branky, ale teď už měl Flery vstát a místo toho, jakmile kamera se podívá zpátky, viděli jste, že ještě stále byl Flery na Haškovi. No a potom tam inkasoval dost ostrý crosscheck ze zadu do zátylku, ale to už přišlo pozdě od Hamrlíka. Ale to už přišlo pozdě od Hamrlíka. Ale to už přišlo pozdě od Hamrlíka. Ale to už přišlo pozdě od Hamrlíka.